Dobrý večer. U dnešní Turbo Superstar vás vítá Leoš Hrabeš. Máme zde finalistu z minulého kola. Přivítejte Zbyňka Dokopala. Ahoj Zbyňku. Ahoj. Ty jsi minule vyhrál, co? No, A co, jaký to byl pocit? dobrý. A co jsi pro nás dneska připravil? Písničku. Jo. A jaká je? Hezká. Tak nám ji teda zaspíváš, jo? Jo. Tak, dobře. Tak já vám jdu zaspívat tu písničku. 3, 4. Ač mám spánek beze smí, mě včera sen se zdál. Ač už s ním dlouho nejsem, mě navštívil můj král. Řekl, lásko má, já stůňu svoji pýchu, já jen hrál. Kvůli tobě se zdávám trůnu, klenotu i katedrál.